Posloucháte pořad Dvojky Českého rozhlasu. Milí posluchači, posloucháte dopolední vysílání Českého rozhlasu Dvojka, pořad Je jaká je s Martinou Kociánovou. Můj dnešní host absolvoval Pražskou damu v roce 59 a hned nastoupil do Národního divadla. Tam se mu podařilo vytvořit spolu s režisérem Otomarem Krejčou, Josefem Topolem a hereckou partnerkou Marií Tomášovou skutečnou první scénu, kterou korunoval Shakespeareovým Romeem. Když natočil film Radus a Mahulena, stal se, a to v té době nebylo zvykem, idolem. Pak podepsal 2000 slov a navíc měl podle STB kamarády, kteří na něho neměli dobrý vliv. Uklízel prý sníh, když se dozvěděl, že toho nejlepšího Václava Havla zatkli. Sebral ženu a dvě děti a příští zastávka byla Toronto a následně Spojené státy. Jako jeden z mála se v Americe prosadil jako herec a ke své úctyhodné české divadelní a filmové produkci přidal americkou. Po revoluci se do Čech vrátil impozantně, a to rolí Igora Hnízda v Obecné škole, a k našemu štěstí se vrací stále. Ve studiu je se mnou herec Jan Tříska. Dobrý tro vám přeju. Dobrý den, Martina, jsem rád, že vás vidím. Když jste se zmínila o Obecné škole, tak já tady teď bydlím v hotelu, který je na Václavském náměstí, a tuhle jsem z něho vystupoval a do něj nastupoval kuchař ve Vysoké Čepici a najednou se zastavil a zařval: jmenuji se Igor Hnízdo. Takže to jsem měl radost, stalo se mi to včera. To je příjemné, řekněte mi, já jsem tady vás vítám, Jene, a jsem moc ráda, že vás tady mám. Řekněte mi, jaké to bylo vrátit se po tolika letech před české publikum? Příjemné, velice příjemné. Moje první vystoupení bylo ve Smetanově síni, kdy jsem dělal Debussyho Utrpení svatého Sebastiána. Režíroval to tenkrát Petr Weigl a bylo to s dětským sborem, který vedl Bohouš Kulínský, a s Českou filharmonií. A tenkrát to byl takový, jako řekl bych, triumfální návrat, co se týče mé v uvozovkách koncertní činnosti. Ale divadlo jsem hrál až po velice dlouhé době, a to byl Shakespeareův Král Lear na Pražském hradě. A to jsem velice miloval a bylo to jaksi pražskou divadelní veřejností velice dobře přijato. No a mezi tím byl právě dotyčný Igor Hnízdo, který doteďka se zůstává jakýmsi symbolem českého učitelstva. A i malé děti mě žádají o podpis do třeba do čítanky, ale upozorňují mě: prosím vás, nesmíte se mi podepsat jako Jan Tříska, musíte se mi Široko. Podepsat jako buď Široko, a nebo jako Igor Hnízdo, což mě do jisté míry, ne do jisté míry, do vysoké míry značně lichotí. Já si přesně vzpomínám váš pohled tak mimo Zdeňka Svěráka, kdy on vás usvědčí z toho, že vlastně neříkáte pravdu těm dětem, že si vymýšlíte, a vy tak řeknete: chci, aby měli příklad. Myslíte na to třeba i na jevišti, že chcete, aby lidé měli příklad, když stvárňujete postavy, které si to zaslouží? Ano, to říkáte zcela správně. Já si myslím, že herectví je služební povolání, že herectví je takový veřejný servis. Ne mnoho herců s tím bude souhlasit, ale já si myslím, že býti šoférem sanitky nebo šoférem autobusu, nebo když už se chcete hodně vytahovat, býti kapitánem letadla, že s herectvím má mnoho společného. Herectví je služba veřejnosti.
Přesto ale většinou k herectví chodí lidé, kteří jsou velmi sebevědomí a vlastně nemají chuť sloužit. Vy, když jste přišel na přijímačky na Damu, tak jste řekl, co byste rádi, jsem zcela váš. Čím jste tehdy prý komisi poněkud konsternoval, protože jste byl mladý, nadrzlý. Možná je to legenda, možná je to pravda. Je to pravda. Bez určité dávky drzosti nemůžete být hercem. Určitá dávka sebevědomí musí v každém herci existovat. Bez sebevědomí by dotyčný neměl odvahu předstoupit před plný divadelní nebo koncertní sál, anebo by neměl odvahu vůbec předstoupit před kameru. Ale na druhé straně si musí uvědomovat, že ten divadelní sál tam není kvůli němu, nýbrž on je tam kvůli tomu divadelnímu sálu. A tím myslím, že herectví je služební povolání. Herec je služebník veřejnosti, stejně jako šofér autobusu. Vy říkáte, že divadlo je služba veřejnosti. Máte stejné sebevědomí a lehkost jako tehdy, když jste předstupoval před komisi na Damu? Naopak. Moje sebevědomí klesá s každým rokem. Moje sebejistota je čím dál tím horší, musím říct. Ne proto, že bych méně uměl, naopak zcela zákonitě nabývajícími anebo přibývajícími zkušenostmi toho asi umím víc, než jsem toho uměl, když mě bylo 22. Ale moje sebejistota se zmenšuje s každou novou rolí se zmenšuje. Než jsme začali, tak jste se zmínila o koncertě, který jsem dělal nedávno s Českým národním symfonickým orchestrem ve Smetanově síni. 70 minut recitace. Dirigoval to Libor Pešek. Je to skladba od Hektora Berlioce, která se jmenuje Lélio aneb návrat k životu a je to 70-minutová recitace z paměti. A já jsem se to učil s poměrnou snadností, protože se vůbec dost snadno učím věci z paměti a moje paměť je, řekl bych, v uvozovkách neselhávající, ale přesto jsem se to učil s ukrutnou trémou a byl jsem denodenně při denodenním učení a opakování, neboť tak jedině se člověk něco naučí. Nazpaměť, tak jsem byl znovu a znovu přesvědčen, že selžu a že uprostřed koncertu budu mít takzvanou palmu a že zapomenu a že nebudu vědět, jak dál. Máte triumfální pocit, když se to nestalo? Nestalo se to. Požijete si ten pocit, nestalo, paměť mě nezradila. To víte, že jo. Potom, když skončím, tak mám velkou radost, že to dobře dopadlo. Vůbec si nepamatuju za posledních, řekněme, 20 let, že bych měl takzvané okno na jevišti nebo před kamerou, kdy kolikrát točím několika stránkový dialog, nebo teď právě v tomhletom filmu, který tady točím v Praze, jsem měl dlouhý stránkový monolog před kamerou a dělal jsem to ve velmi jaksi rušivém prostředí, kdy kolem mě bylo mnoho faktorů toho, aby mě to jaksi vyhodilo ze sedla, ale přesto jsem to řekl
Ale než jsem každý z těch záběrů začal, tak jsem měl ukrutnou trému. Moje tréma, kterou jsem měl vždycky, se prostě zvětšuje rok za rokem a měsíc za měsícem. Takže původní otázka byla, jestli tenkrát, když jsem přišel před tu přijímací komisi na DAMU, jestli jsem byl drzejší, než jsem teď, musím říct, ano, byl jsem mnohem a mnohem drzejší. Mě by zajímala jedna věc, jestli si vlastně pamatujete úplně stejně dobře texty v angličtině jako v češtině, jestli se vám v některém jazyce učí třeba lépe. Myslím si, že si je pamatuju v obou dvou jazycích stejně dobře. Když jste promiňte. Ale je to tím, že když jste klavírista, tak musíte každý den dělat blam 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 blim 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 blam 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 blim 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 cvičit a totéž je prostě s jakýmkoliv textem. A jestli je ten text v angličtině nebo v češtině, je v podstatě jedno, protože je to práce mechanická. Klavírista nebo houslista opakováním stupnic, kteréž to musí dělat denodenně bez ohledu na to, kolik je mu let, tak u něj on nerozhoduje, v jakém jazyce ta stupnice je. A tudíž taky herec nerozhoduje, v jakém jazyce opakuje ty škály. Když jste přišel do Ameriky, vy jste nemluvil nějak excelentně anglicky, že ne? Já jsem mluvil velmi mizerně anglicky. Já jsem hrál první roli v New Yorku a musím se přiznat, že jsem ne dobře rozuměl, co říkají moji partneři. Ale jelikož jsem byl jaksi natolik pilnej, a jelikož jsem věděl, že mě nezbývá nic jiného, než být pilný a jaksi pracovat na tom s jistou úsilovností, tak díky tomu jsem obstál. Říká se, respektive emigranti to často říkají, že se jim podařilo uspět v cizině až v okamžiku, kdy se úplně vymanili z české komunity. Ale vy, když jste tady před malou chvílí zrovna vzpomínal svoji filmovou roli, roli Volanda v Bulgakovově Mistrově a Markétce, kterou jste se v Americe uvedl, tak pokud si dobře vzpomínám, tak vám s ní velice pomáhal pan Voskovec. Takže u vás to asi to vymanění z té české komunity tak neplatilo úplně. No, setkání s Voskovcem v rozhovorech se mnou bývá vždycky znovu a znovu připomínáno. Já z toho mám samozřejmě velikánskou radost, protože já jsem toho člověka miloval. Ale jelikož o něm mluvím tak často, nebo respektive jsem na něj tak často ptán, tak to vypadá, jako kdybych se s ním nějak příliš mnoho a dobře znal. Já jsem se s ním kupodivu znal dost málo. My jsme se viděli jenom párkrát, protože v Americe dostáváte role na základě konkurzu a u téhož režiséra dělal konkurs na jinou roli právě Jiří Voskovec a dali jsme se slovo dalo slovo a tak dále. On tu roli tenkrát odmítl, tu, kterou mu režisér Serban nabídl. A prostě slovo dalo slovo, šli jsme na skleničku a potom jsme šli k němu na takovou maličkatou zahrádku, kteráž to byla asi tak velká, jako je tohleto studio, což je velice malá zahrádka, jenže mezi mrakodrapy v New Yorku takhle velká zahrádka je veliký luxus a dost zvláštní věc. A tam jsme kolem kulatého stolu probírali moji roli slovo za slovem a on byl tak laskav a pomáhal mě vysvětlovat výslovnost různých slov. A ten
ten kulatý stůl měl uprostřed otvor, kterým se většinou provléká tyč na slunečník, ale tady tím otvorem nevystupoval slunečník, nýbrž malý tenký stromek. A byl to takový útlý, skromný stromeček a já mu povídám, George, jak se jmenuje tenhle ten, co je tohle za strom? A on mě povídá, to je privet. A já povídám, prosím? A on povídá, to je privet. Jo, privet. A jak se to jmenuje česky? A ona to odpověděl, jo, chutu, já nevím. To já nevím. Jenomže nesmíte zapomenout, že to byla doba před internetem a nešlo jít na Google a najít si privet. Jak se to jmenuje? A jak se to jmenuje? Musel bych býval jít do anglicko-českého slovníku a tak dále. Prostě privet byl zapomenut. A já jsem se musel věnovat té roli a George byl tak laskav, že se mnou tu roli procházel slovo za slovem. Uplynulo 16 let, kdy jsem poprvé jel svobodně do Československa, vlastně do České republiky, ne do Československa, a přišel jsem tenkrát do domácnosti Zdenka Urbánka, anglického překladatele, a povídá mu, hele, máš tady slovník, mohl by si mi najít, co je privet? A jeho dcera mi to vyhledala a povídala mi, privet je ptačí zob obecný. Kruh se uzavřel. Neboli latinsky ligustrum vulgare. Další střih v čase, uplynulo od té doby řekněme 30 let a moje dcera starší, kteráž to žije ve státě Minnesota, mě poslala takovou sklenici s čajem, kterýž to je japonský a čínský čaj, kterýž to se jmenuje latinsky ligustrum vulgare. Jsou to obyčejné listy, jako natrháte na kampě v parku nebo kdekoliv v českém parku, a z toho se vaří čaj, což je mi na čajích podezřelé, neboť cokoliv se někde natrhá, tak se a zaleje se horkou vodou, tak je to čaj, ale musím říct, že mě to velice chutná, přestože všichni ostatní, kterým jsem to dal ochutnat, tvrdějí, že to je nesnesitelně hořký. Možná za to může ta filologická minulost. Tak, ano. V každém případě vám pan Voskovec s tou rolí velmi pomohl, ale nepomohl vám samozřejmě s tím, abyste tu roli dostal. A dostat po půl roce emigrace roli v Americe, zvláště když ještě třeba neumíte dobře anglicky, mi přijde velice nobl, velice velký úspěch. Co zatím bylo? Řekněte mi, proč si myslíte, že se to tak stalo? To byla spousta šťastných okolností. Režisér té inscenace byl Andrej Serban, původem Rumun, který když byl v Bukurešti na divadelní škole, tak se chtěl dostat do Prahy na Krejčovo představení Romea a Julii. A tehdy se mu to nepovedlo. A nepovedlo se mu to. V roce 65. Neboť v té době začínala v Čechách 60. léta a to bylo pro Rumuny špatné znamení, že se blíží jaksi něco pro ty režimy
nepohodlného a nevhodného. A tak Andrej Serban se chtěl jít na mě podívat jako na Romea do Prahy a nedostal se na mě. A najednou jsem se mu odstnul v New Yorku na konkurzu na jednu z rolí a tak mě tu roli dal. Nikoliv ze sentimentálních důvodů samozřejmě, protože ze sentimentálních důvodů se v americkém divadle nedělá nic. Ale přesto si myslím, že to v tom zahrálo jaksi značnou roli. V té souvislosti věříte na osud? Ano, věřím na osud. Věřím na osud, neboť osud si s námi, jak všichni dobře víme, zahrává každým dnem a každou hodinou a každou minutou. Milí posluchači, posloucháte dopolední vysílání, posloucháte pořad Je jaká je, jehož hostem je herec Jan Tříska. Jene, když jste začínal na divadle v New Yorku nebo vůbec ve Spojených státech, já si trošku neumím představit, když jste mi popisoval, jaký jste trémista, ten okamžik, kdy poprvé vcházíte na jeviště, kolem vás jsou kolegové, kteří jsou vašimi kolegy několik týdnů, před vámi je publikum, které vám není nepřátelsky nakloněno, ale ani přátelský, jenom v očekávání. A vy hovoříte jazykem, který vám není vlastní. Jak to vaše tréma přežila? Ona má tréma dvě mince. Ona má dvě strany mince. Vidíte, řekl jsem dvě mince. Všechno má dvě mince, to říkávala nebožka Olga Havlová. Říkala ironicky, všechno má dvě mince. Ale myslela tím dvě strany mince. Existuje tréma, která vám pomáhá a existuje tréma, která vás svazuje. Já naštěstí trpím tou trémou, kteráž to mě pomáhá. Ten adrenalin se jaksi dostane do takové úrovně a do takové výšky, že mě postrkuje dopředu. Takže to byl můj případ v případě mého prvního divadelního vystoupení v Americe. Vy jste úspěšný herec, jste ať už divadelní nebo filmový. Má ve Spojených státech úspěch jinou váhu než v Čechách? Úspěch je úspěch, já si myslím. Když se vám daří, tak se vám daří. Když se vám nedaří, tak pánbůh s vámi. To já myslím, že je ve všech zemích na světě úplně stejné. V Americe jsou všichni herci na volné noze, u nás jsme si na to museli postupně zvykat. Přesto, když jsem nedávno mluvila s jedním kolegou, tak jsem se ho ptala, co dělá, a on říkal, no, čas od času jsem na volné noze a občas je to úplně normální nezaměstnanost. Zvykl jste si na to čekání, jestli telefon zazvoní? Máte to stále, to očekávání a pozorování telefonu? Ano. Ano, to mám pořád, to mě nikdy nepřešlo. A telefonní dráty kontrolujete několikrát denně. V době mobilních telefonů a bezdrátového zařízení už tu možnost nemáte, ale pamatuju doby, kdy jsem si opravdu myslel, že se něco muselo zpřetrhat v telefonním vedení. Jak jste se s tím vyrovnával? Víc jste běhal? Ano. To patří také k tomu povolání. Býti na volné noze vám dodává určitou napjatou nervozitu, kterou musíte dennodenně překonávat a tvářit se přitom, že vás to nestresuje. To patří k tomu povolání.
Odcházel jste z Čech sice jako herec, který není teď zrovna v kurzu, protože jste vlastně nemohl pracovat. Nicméně přesto jste byl idolem. V Americe jste začínal naprosto od nuly. Co to udělá s lidským egem a co to udělá s egem herce? Býti zcela neznámým člověkem je, myslím, dobrá věc. To vám pomůže k jisté skromnosti, kterou každý herec, kromě té už výše zmíněné drzosti, kterou potřebuje k povolání, tak také potřebuje ke svému povolání jistou dávku skromnosti. A promiňte, věděl jste to už tehdy, když jste to prožíval? To jsem si začal uvědomovat a od té doby si velice dobře pamatuji, že je mně a bylo mně vždycky milejší být malou rybou ve velkém oceánu, než být velkým tlustým kaprem v malém rybníku. O tom existuje dokonce jakási psychologická studie o člověku, který stojí na můstku přes potok nebo přes malou říčku a pozoruje z té lávky nebo z toho můstku, pozoruje, jak v té vodě se mihotají malé mřenky, a to je podle psychologů velice důležitá věc pro lidskou psychu. Tuto větu ne takto rozvětveně, ale už jste jednou řekl o kaprovi v malém rybníku a mnoho kaprů u nás jste tou větou trochu popudil. Když se vracíte do Čech, přijdou vám útulné, maličké, anebo vám prostě přijdou občas skutečně malé? Jak jsem vám říkal už v předchozím segmentu, já mám sebevědomí čím dál tím méně a sebejistoty také čím dál tím méně. To přichází s věkem a přichází to také s tím, že stárnoucí herec má čím dál tím méně příležitostí. Mně se lidé kolikrát tady ptají, a co letos na Shakespeareovských slavnostech? A já povídám, já nehraju Shakespeareovské slavnosti. Ale jděte, jak to, že nehrajete Shakespeareovské slavnosti? A já jim musím přiznat, že já už jsem vyrost ze Shakespeara. Pokud nejste epizodista, a já jsem nikdy nebyl epizodista, což neříkám ani s radostí, ani bez radosti, neboť býti epizodistou může být docela zajímavé povolání, ale jestliže nejste epizodista, jestliže jste takzvaně herec hrdinných rolí nebo takzvaně herec velkých rolí, jakmile jednou hrajete krále Líra, ku podivu už neexistuje pro vás žádná role. Pro mě už všechny role jsou příliš mladé. Já jsem zkrátka starý herec, marná sláva, já už nemám v Shakespeareovi bohužel co hrát. Jan Tříska, hostem dopoledního vysílání pořadu Je jaká je. Jene, já jsem si několikrát povídala s emigranty a vlastně všichni mají shodné to, že si vytvořili naprosto specifický vztah k fotografiím, protože to bylo vlastně jejich jediné spojení s domovem. Máte to taky?
Helejte se, já jsem na tom s fotografiema dost špatně. Za jedno nezbírám žádné fotky, za druhé, když prcháte s dvouma malejma dětma, tak neberete sebou nic zbytečného. Divadelní a filmové fotografie jsem neschovával nikdy a rodinné fotky jsme začali dělat až když byly děti malí v Americe. Ale vzal jste si sebou rodiče, maminku, tatínka, fotky? Ne, ku podivu ani to ne. To, když jedete, když předstíráte, že jedete na 14 denní dovolenou na Kypr, tak nemůžete mít sebou babičku, dědečka, tatínka a maminku na fotkách, protože okamžitě vypadáte podezřele. To je jako kdybyste si vzala sebou palčáky a kulicha, protože víte, že z toho Kypru chcete utéct rovnou do Kanady. A tudíž jsem neměl sebou fotografie žádné. Tady za sklem do režie vidím Soňu Karbusickou, kteráž to je šéfredaktorka časopisu Československá fotografie, což je mě velice sympatický časopis, protože se jmenuje Československá, neboť já jsem pro všechno československé, neboť jsem z Československa utek a vrátil jsem se už do rozdělené země. Já nefotografuji, já jsem člověk, který stojí na opačné straně kamery. Já, protože jsem celý život filmový a divadelní herec, tak jsem spíš fotografován, než abych něco fotografoval. Ale k tomu bych chtěl dodat, že žádný časopis a žádná kniha o fotografii vám neporadí s jakýmsi podivným filozofickým problémem, který já mám s fotografií. Mně je podezřelé, že fotografie jako disciplína se pase na lidském neštěstí. Že fotografie jako disciplína se pase na zármutku, na hrůze, na bídě a nikoliv na lidském štěstí. Na tom se pasou ale i mnohé filmy. Všimněte si, že ty nejslavnější fotografie nebo nejvíc proslulé fotografie zobrazují lidskou bídu, trpějící děti, hladové děti, lidi, kteří jsou ve stresu a lidi, kteří trpí. A to je mně na fotografii jaksi filozoficky strašně záhadný. Já znám jedinou šťastnou fotografii jaksi v mém životě, kterou si pamatuju a znovu si ji připomínám, že já nechci dělat takzvané names dropping, to znamená, jak si nechci připomínat, že jsou na té fotce dvě známé tváře, se kterými se dobře znám. Jsou to dva pánové, kteří se opírají o tenisové rakety, oba dva jsou v bílých tričkách a bílých šortkách, mají na sobě bílé boty a jsou strašně elegantní a dívají se mimo záběr, dívají se mimo kameru s takovým šťastným úsměvem plným očekávání a zřejmě se oba dva dívají na nějakou krásnou holku. Ale my tu holku nevidíme a to dodává té fotce to ohromné tajemství, že dva dychtiví, hezký, mladý chlapi se dívají na nějaký objekt,
které my nevidíme. A to je jediná šťastná fotka, kterou já opravdu znám. Vzbuzuje. A všechny ostatní fotky, které znám a které jsou krásné, jsou o lidské bídě. A to mě na tom trápí. Ta fotka, o které vy hovoříte, vzbuzuje velké tajemství. Když vy byste měl mít takový šťastný výraz, jako mají ti dva gentlemani na fotografii, co byste musel vidět vy? Asi taky tu holku. Já se vás nebudu ptát, jak by vypadala, protože to už by pak nebylo tajemství. Když už jsme u těch tajemství, odpověď na jakou otázku byste chtěl znát? Co vám vrtá hlavou, co nevíte? Takových věcí je strašně moc. Kdo zabil Kennedyho? Takových věcí je strašně moc a k tomu je internet. Já bych chtěl vědět, co by můj otec, kterýž to byl povoláním vědec, ale zároveň nadšený věčný student, kterýž to bez přestání něco studoval, měl na psacím stole bez přestání hromady knih, co on by dělal v dnešní době, kdy si můžete na internetu najít absolutně cokoliv. Jak se říká v Americe, internet neomlouvá neznalost čehokoliv. Díky internetu můžete a vlastně musíte, pokud jste jenom trošku zvídavá osoba, díky internetu jste povinna všechno vědět. Můj otec, kdyby se dožil této doby, tak by nikdy nespal, nikdy by nejet, nikdy by neodpočíval a bez přestání by studoval. A to je, abych vám řekl pravdu, trošku, co dělám já. Já vstávám strašně brzo ráno, proto abych šel běhat, ale potom se okamžitě vrhnu na internet, protože mě zajímá dennodenně strašná spousta otázek, které potřebuju zodpovědět. Ale to jsou informace, ale co tajemství? Právě v těch informacích existují ta tajemství. Existují ta tajemství, proč je angličtina plná norských slov, proč je angličtina plná starých dánských slov, proč je angličtina tak strašlivě ovlivněná vikingskou kulturou a tak dále, a tak dále, a tak dále. A proč vy jste taková hezká? Jene, vy jste roztomilý, já vám moc děkuji a bohužel mám pro vás poslední otázku. Vy jste do Ameriky přišel jako muž v nejlepším věku, kamarády jste nechal tady, musel jste si tam najít své kamarády. Když je vám dnes těžce, voláte místní hovor nebo má to číslo, které voláte před číslí 00420? Když je mi tady těžce, tak volám na obě dvě strany. Při natáčení tohoto filmu jsem točil bez přestání znovu a znovu čísla s předčíslím 420. Bohužel na obou dvou číslech se ozvali dva nemocní lidé, což mě bylo a pořád je milý to. Jane, já se nechci loučit smutně, přála bych vám, aby vy jste byl zdravý a lidi, které máte rád rovněž a doufám, že ještě mnohokrát vás uvidíme na prknech, která pro vás znamenají celý život. Díky moc. Jste moc laskavá, děkuju vám a já vám přeju taky všechno nejlepší. Milí posluchači, povídat si s Janem Třískou je vždycky zážitek. Zítra si ovšem budete už vypovídat s mou kolegyní Evou Kvasničkovou a jedno z témat bude hříšně sladké čokoláda. Milí přátelé, přeji vám krásné odpoledne, krásný celý den a za týden naslyšenou. Posloucháte pořad Dvojky Českého rozhlasu.